Ahoj, já jsem Maki a vítám u dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Venda je tam a někde pode mnou. Dneska tady máme balankový simulátor. Zatím pořádně nechápu, o co tady jde, jo, ale na to přijdeme v průběhu té hry. Dáváme balanky na určité věci a musíme jít směrem nahoru a zároveň dostáváme z toho peníze. Můžete se všimnout, prostě dostávám peníze. Zároveň ty balonky, které já tam nastřádám, tak zároveň za chvilku spadnou a mě to dalo error. Ne, dobrý, v pohodě, jdem dál. Jsem tady furt, nevykopal mě to. Jdeme furt nahoru. A dostáváme coiny. Trošku zatím nechápu, ale to je jedno. Když spadnu, sakra, už začínám padat, ale to nevadí. Boom. Jo, právě jsem se rozsekala. Dobře, to bych byla rozlámaná úplně ve všem. A my potřebujeme nějaký určitý viny, tak to se jako musíme někam do určité jako vejšky dostat. No, ty když se dostaneš do určitý vejšky, tak dostaneš jeden vin. Jo, dobře, tak já jsem si tady vzala tak krásnou hezkou platformu, prostě pucle. Jo, máme tady pucle a budeme se snažit dostat co nejvíc. Já si to takhle hezky oddali. Musí se nechat, že to vypadá jako fakt takhle kouzelně, jo. Tak jako kouzelně. Hele, já se pomalu jistě. Jo, mám vin. Máš vin? Ráda. Super. Jsou tady ale i vajíčka, no. Jsem si všimla na začátku, asi za 4 viny. Jo, já jsem teď se skočil dolů, protože fakt jsem letěl hrozně pomalu. Jenom si nejsem moc jistý, jak mám teda třeba si vylepšit ten balonek. Ty si, jo, aha, na levo máš buy balloons nebo upgrady a ty si to vylepšuješ, aby jo, měli jakoby, jak to říct, byly větší nebo jako rychleji šli nahoru a takhle. Jo, jasný. Tak mám teď oranžový balonky. Si, jo, já taky. Zala jsem si oranžový, rychle tam nějaký, ne, chci oranžový. Hezky tam dáme oranžový, je, hele, to se tam hezky výjímá. Dobrá, a pak si dáme upgrade, aby teda díl vydrželi nebo šli nahoru. Mám jeden vin. Dobře, cool. Ale vlastně tady nevidíme nějakou určitou, jak to říct, linku, jakože, nebo cíl, že jsme zvládli no, ten vin, že prostě musíte napravo. Koukat nahoru, zda, jo, už to vidím, tady. Bože. Sorry, nekoukám všude. Říkám, naučíme se v průběhu hry. No teda, ale co se musí nechat, máte tady nějaký autoklikr, což nevím, jestli má nějaký význam, ale prostě budeme dávat zatím balonky sami. Není to až tak jako náročný, ale musíte tomu jako dávat velkou sílu nebo velkou pozornost, bych řekla. Rozhodně pozornost. Jako jo, asi tak, no, jaký tak vidím. Já byste jako tomu prostě, no prostě musíte klikat a nesmíte spadnout. Kouknu na ten upgrade a něco tady kliknem, dobrý, fuá, nevím, co jsme koupili, protože nechci spadnout a chci ale už budu mít další plus jeden vin. Jo, půjdeme hodně nahoru. Máme druhý vin. Já chci aspoň 4 kvůli tomu, že pak tam je něco jako vajíčko. Myslím, že za 4 viny tam bylo. A jo, za 4. Na další zónu potřebujeme asi 25, což je jako strašně moc. A říkám si, že tady by se normálně přesně hodilo, kdybyste dostávali dárečky, což očividně nikde nevidím, že byste dostávali jako dárečky za to, jak, jakou dobu hrajete. Ale jako nevadí, no, jako spokojíme se s tím. Musíme si to prostě zase error. Okay. Jo, já jich tam mám hodně. A přijde, nemám jich tam hodně. Ne, nemáš no, určitě, já furt klikám jak magor a furt se mi tam přidávají další a další. Jo, mě taky, no prostě toho si nevšímejte, já si to taky nebudu všímat, určitě to není nic důležitýho. Dobrý, máme toho tam dost, možná bychom tady mohli life, jo, lifetime, tak to necháme. No tak to moc není, jako těžký, no dobře. Power, počkat, radši jich tam dáme víc, já nechci spadnout, to by bylo celkem nemilé. Nevím upřímně teďka, kde jsem, jako nevidím, jo, už se vidím, ježišmarja, teďka spadnu. Tam ten balonek. O můj bože, takový stres. Najednou, když vám ty balonky tam začínají všechny umírat, to je divný, když vám tam prasknou vlastně. Takový to. Já už budu za chvilku, já jsem spadnul tradičko dolů, budu zase u té 250, tak si půjdu koupit vajíčko. Jo, ty je už cool. Já jdu teda furt nahoru a už budu mít 1000. Trošku se říkám, jakože balonky jsou strašně hezký, mně se to vždycky třeba líbí na poutích, jak tam jsou nebo takhle. Myslím si, že jsem dostala ten celý svůj život asi jenom jeden balonek z té jako pouti nebo tak. Nevím, jakože pak to je takový to, se vám to druhý den jako vyfoukne a je to už k ničemu, jo? Nebo vám to ještě vylítne někam směrem nahoru. Když už to rozdávají maximálně někde třeba v centrech, třeba od Mekáče, tak to párkrát rozdávali, nebo z jiný společnosti, tak to je hezký, to jsem si vždycky vzala, že jo, máte to na takový ty tyčce a jdete si. Samozřejmě pak si děláte kraviny, ale to jako nevadí, ale jako, že bych si sama volně, jakože takhle vzala nějaký helium, nebo pořídila si helium, co si budem helium je dost drahý a udělala si balonkovou party, to asi ne. Dobře, Maki, já už jsem si koupil peta a ty dostaneš toho peta a on to je jako balónek.
prostě já mám psa. Nahoru. Já mám psa a ten pes je prostě jako balonkový pes, ježiš, máte top. Jo, když dojedu úplně nahoru, budu mít postřevidy, nevyplatí se, když pojedete jenom vždycky do té tisícovky, tak jakože budete rychleji, že takhle to strašně trvá jako dlouho. Ale já nevím, proč jdeš ještě dál, díky, já už tě vidím, že jsi na konci. Ne, nejsem. Jo, ono to je seklý, totiž. Dobrý, tak já padám dolů. Teď dobře. Už padám dolů. Boom. Jo, zlomil se mi nohy, já jsem úplně, no nic. Kaput. Jo, byla jsem takový jako balíček, mi to tak přišlo. Ježišmarja, vezmeme si kachničku, hele, dokoupíme si nějaký balon. Za 10 000 máme krásný modrý. Dáme si ještě na to nějaký upgrade. Ano, dva modré balonky. A jdeme nahoru. Ještě potřebuju jeden vin. Hele, tady dáme, tady. Tady to bude trošku zálusk, dáme jí to i. Je, my jsme to dali úplně něco jiného, já jsem jí to chtěla dát za hlavu. Oho, kachnička je celkem fakt jako těžká. Ale chápu, jo, je to veliký. Ale je hezký, jak sedím. Čupte na to, jak sedím. Dáme jí to tady na zabáček, na bočíčka třeba, že jo. Divím a nedostává se. Náhodou, nebo takhle, když jdeš právě nahoru s tou kachničkou třeba, nedostáváš víc peněz? Ne, nevím, zkusíme to teďka. Jo, nevím, dostávám 314 teďka, třeba 347. Je to možný, nepovím ti. Koda. Ale dávalo by to logiku, že když si vezmete nějakou těžší věc, takže budete dostávat něco víc. Trošku se divím, že je to ještě, nebo bylo by cool, kdyby to bylo ještě uspůsobený, že kam dáváte ty balonky, tak vlastně ta daná věc by se podle toho naklánila, že jako na jedné straně strašně lehká, na druhé strašně těžká. Víte, co myslím? Když se vám to jako udělá jenom nahoru. A bohužel tady to nejde, ale tak jako taky nevím. Mě tohle to napadlo, co o čem mluvíš. A jo, opravdu dostáváš daleko víc peněz. Když jo? Máš těžší věc, tak dostáváš víc peněz. Já už teďko hned na začátku nejsem ani na té 250 a dostávám 1100, což je fakt hodně okay. Dobrý. Jak to Spadla jsem dolů, jdu si pro vajíčko. Jdu si tady pro vajíčko Golden Egg. Oho, pak tam máte diamant. Oho, celkem dost věcí, tak uvidíme, co dostaneme. Musím klikat. Co dostaneme, to nejhorší, co tam je, ty vole. To jsem taky dostal, no. Nevadí. Plus 8%, no dobrá, jako není to až tak jako špatný, ale ani nic moc jako skvělýho. Dáme si zase nějaký upgrade. Si power, dáme si life život a vezmeme si tohleto krásný velký hovno. Prosím. Prosím. No co? Dobře, já si jdu koupit teda taky další jo, vajíčko. Jo, tak ne, to má 75 000, to bych fakt jako nezvedla. A mám zase taky to nejhorší. To byste si vzali lidi vy, to tady celkem jako dost věcí. Jo, velká kostka, kolik máš? 3 000, tak to je dobrý, to není až tak jakože byl špatný, takže jedeme nahoru. O, tady je dobrá i stabilita, je tam dost místa, takže tam můžete mít 3 zadků, vajíček jsem chtěla říct, balonků. A dostaneme se v celku nahoru a přijde mi, že to je celkem dost těžký, jako stejně těžký jako ta kachnička, protože dostáváme v celku jako dost peněz, takže to je fajn. Já jsem si chtěl vzít auto a ono prd, ono je hrozně těžký. Je těžký, to se vůbec nedivím, ale rozhodně, co vidím už teďka na začátku, takže to je simulátor, který je strašně dlouho, takže jako kdo si to chce jenom za chvilku zahrát, jako jenom se na to podívat, tak to asi moc smysl nemá, protože fakt potřebujete hodně času, abyste se dostali někam vůbec dál. To teda. Možná by se vyplatilo, kdyby tu hru upravili a dali tam třeba víc vinů. Tady třeba si vemte pravou na té liště, tak máte 250, 500 a 750 nemá žádný vin. Proč? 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 To je taky divný, no. Je jako proč? To je radši jako, když už tak vždycky u té 500 spadnete a můžete jít zase od začátku, protože k té 1000 byste měli jenom 3 viny a kdybyste dojeli dvakrát do 500 jenom, tak máte už 4, vyplatí si to víc. Maximálně co jako vidím jako fajn, jo, tady můžete mít i huge hustý balónek, takže si můžeme koupit zelený za 30, za 25, já bych se našetřila na těch 60, pojedu co nejvíc, co to teďka půjde a pak hezky tam mrskneme tu jinou barvu, i když jako přijde mi, že teďka jako moc těch peněz jako nedostávám upřímně. A navíc ne, je to furt, jako čip dál tím pomalejší, takže jdeme dolů, kašlem na to, jdem dolů a ježiši, aha, on vás ten pet jako zachrání, nebo jak byste to pochopili? Vás to bych jako asi neřekl. No já jsem úplně jako se nerozsekala, víš, takhle to chci říct. Jo tak. O, dáme si tady tu krabici, že to je hustá, že to je hustý. Teďka se připravíme jak ve vzducholodi. Přesně jsme ve vzducholodi, protože tady máte takovou tu kabinku, že jo, kde jste, nebo
balónu, když občas vidíte, jako jak lidi jsou v balónu v klasickém nahoře, tak tohle je přesně ono, mám košík, sice to je krabice, dřevěná, ale to nevadí, košík a balónky, sice ne jeden velký, ale tři zadku v balónku, aby mě to uzvedlo, že mám těžkou prdel, ale poprvé v životě jedu balónem, to je cool. Já momentálně jedu s čokoládou. Ježiš. Rozhodně mi přijde, když jedete fakt od začátku, že dostáváte víc peněz. Už to takový rychlejší, nahoře se to strašně zpomalí a už se tam takový pomalí a už je takový nudný. V další zóně to tam je takový mystické nebo vesmírné, tam je asi podle mě vesmír nějaký, protože tady si můžeme všimnout, že tady mám jako Zemi, jo, tady je planeta Země a jedeme směrem nahoru. Jo, taky to vidím, no. Už jenom kousek a budu mít 60 tisíc. Tak, máme na 60 tisíc a říkám si, jaha, vy musíte kupovat všechny balonky, jako vážně. Vy nemůžete přeskakovat. Musíš, jo. Já ho koupila, ale žádný se mi tam neukázal. Vlastně tam není nic. Čum to je? Prostě tam nic nevidíte. Super, takže jsem asi koupila úplně zbytečně, nebo jak to mám chápat? Dobrý, no tak ještě našetřím, až je 30 tisíc. Ne, vlastně proč bych na ně šetřila? Já jsem si koupila 60 tisícový balónek, tak sakra chci 60 tisícový balónek. To je diskriminace. No sice jako jde to rychle, jo, těch ty peníze, jo. Už mám jako 10 tisíc, takže hodíme jump dolů. Uděláme ještě jednu jízdu a uděláme v tom stejným. Ne, půjdeme sem do toho většího. Půjdeme do většího tady. Kolik to má? Jo, tady si dokonce můžete i sednout. Můžu tohle vzít. Ty bogo, to má 300 tisíc. Dobře, tak to dávat nebudu. To je fakt jako hodně. Můžete i na 100. Tady je dokonce vesmírný ten. Ten bude taky strašný. Ježiš, tam má 500 tisíc. No to určitě. Půjdeme. A jdeme tady na tohleto. To bude mít málo. 5000, jo dobrý, tak to je jako ta krabice, pohoda. Tak to jedem, jo, už jsme nahoře, vidíte, já jsem dala i balonek tady na zem, ať si to užijí, už je třeba vezme nějakou trávu. No, tady je to trošku takové nepraktické, že jako, jo, sedla jsem si, fuh. Dobrý, tak hezky sedíme, jo, takový hezký výhled, jo, čumte na to, ten balonek mi tam trošku překáží, ale nevadí. Balonek překáží ti. No jasný, ale teďka nevím, jestli ten můj, anebo ten, jako, ten pet, jo, protože to taky takový nepraktický. Mám 22 tisíc, dobrý to. Chvilku, dojedeme polovně do 500 a máme 300 tisíc, teda 30 tisíc. Já už jsem taky pomalu, ale jistě dostávám k hranici 2500. Jako vejšce. Jo, ty jsi furt nahoru jedeš, ty jo. Jo, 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 má, a tam na 2500 dostaneš 3 viny a už se mi tam i ukazovalo, že na hranici 5000 dostaneš 6 vinů. Hele, tak koupila jsem si balonek za 30 tisíc, je krásně zelený, ale prostě ten balonek za... Tam má věc žlutej a žlutej tam prostě není. Žlutej tam prostě není. Divný. Celá ta řada tak prostě není vidět, jo? Tady máte ještě fialovej, růžovej a černej. Nevím, jestli to je jenom bug v té hře. A nebo jako u mě, jo? To nevím. Zjišťovat to nebudu, protože vlastně jak bych to všeho zjistila. Ale aspoň máme teda nový balonky. Získali jsme, máme 6 vinů, což je celkem dost, takže si můžu koupit jednoho peta vlastně. 1,5 peta. Ale já to tady ukončím. Já doufám, že se vám to líbilo. Je to takový hezký, nenáročný, ale asi nic moc pro mě. Vy si to zahrajte. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.